No, padám! Ti vytírám to rád, to běží, vytírám dáš si jemu, vole. Jdi do prdele. Mě tady oni se dál celý. Já bych... Kudy! Ty vole, já se nastaru, vole, já budu to vyťát! No a tohle by to udělalo, kdyby to urazil celý, vole. To by to úplně hajdu, vole. To udělalo. Ten by šel. Takový může mít vektory. Jo. Já taky. Já taky, vole. Ty, wow. Ty máš boty, abych do toho kopnul, ale. Mohli se to uklidit, vole. No to by se mohli. Ej, kurvičko. Když by to šoknala.